Dobrý den, dámy a pánové, mě jmenuje Sterak, tady já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je hra Brawl Busters. Hra je v close betě, ale stačí chvíli počkat a klíč do bety vám pošlou a vy si budete moct zalogovat. Po zalogování si vytvoříte univerzální vzhled vaší postavy, který si aplikuje na všechny povolání. Musím říct, že jsem neodvedl tu nejlepší práci, vypadám jako dement, ale co se dá dělat. Takže toto je první povolání Slugger, je to jakýsi baseballista, používá útoky na dálku, má málo životu a je dost rychlý. Firefighter neboli hasič, hodně životů, hodně pomalý, je to spíš takový support, takový podpůrný charakter. Rocker, kytarista, používá primárně útoky na blízku, má celkem solidní damage, celkem solidní rychlost a celkem solidní život, je to taková střední cesta. Boxer by se dal přirovnat ke scoutovi z Team Fortress 2, je to nejrychlejší postava ve hře, má nejméně životů, ale jakmile se k vám dostane, tak budete prosit, ať zemře, protože ten damage je poměrně nehorázný. A poslední Blitzer, což je jakýsi tank, nejpomalejší, nejvíce životů, ale damage, o kterém by se dalo polemizovat. Takže máte mod single player, multiplayer a ranked, blablabla, hodnocený, který nefunguje, bohužel, co se dá dělat. Single player je taková série misí, tutoriál, musím říct, moc pěkně udělaný, hezky vás seznámí. A multiplayer, ten je poněkud zvláštní, protože, jak můžete vidět, je aktuálně 6 playerů, 6 hráčů v lobby, což není zrovna ideální číslo, musím říct, že to je málo. Dělí se to na další servery, bohužel na žádném není zas nějak extra tolik lidí a občas se musím připojovat do Ameriky. Což není vtipné, protože ten ping je poměrně nehorázný, takže já se pokusím najít server v Evropě, aby jsme se mohli vůbec podívat na hru, jak vypadá. Takže toto vypadá jako skvělý plán, výborně, takže já si vyberu Slugra, který se mi v poslední době moc pěkně hraje, doufám, že toto neznamená. Průměrný ping, to mě netěší, poměrně mám malý ping, hodně malý ping, spíš velký, bohužel. Jsem se trošku zamotal do toho, co jsem říkal, ale to nevadí. Že toto horní je náš tým, jak můžete vidět, takhle vypadají ostatní hráči, na výběr máme, můžeme si kdykoliv změnit naše povolání, to není limitované, jenom vzhled se aplikuje na dané povolání. Že takhle začíná mapa. Musím říct, že se mi líbí ten styl grafiky a načítacích obrazovek a celkově se mi to hodně líbí. Že toto jsem já, toto je grafika, která je taková bláznivá, já jsem tak pro... Pokud vystřelím, ano, můžete vidět jakýsi menší ping, ale už to bylo horší. Cílem tohoto módu, a nebože, cílem tohoto módu je zranit neboli získat glow z nepřátel, no, pokud hlavně neumřu, a tím vyhrajete sami. Takže já se pokusím využít svého pingu ve svůj prospěch a zkusím uběhat tyhle. Takže můj primární útok levé tlačítko je klasické švihnutí mojí pálky. Pravé tlačítko vystřelí 3 naváděcí tenisáky, které jsou nejméně málo účinné. A když držím obě dvě tlačítka, tak vystřelím obrovskou kouli, která zasáhne svůj cíl a to opět není pro můj cíl příjemné. Musím říct, že se mi hra líbí. Jinak, když bojujete, když zničíte, nebo spíš ničíte nějaké věci, tak se vám nabíjí vlevo nahoře taková ta kulička. Jakmile se mi kulička nabije, dostanu náhodnou věc, kterou použiju pomocí tlačítka E. A jakmile použiju tlačítko E, tak uvidíme, co se stane. Udělal jsem právě rým. A to není žádný šprým. Já bych se tím měl živit, sakra. Uvidíme se, co tady máme. Takže to jsou nepřátelé. Ne, já jsem modrý, výborně. Takže tam přicházejí noví. Tak, použiju Ečko. Vidíte, to postavil jsem krabici na hlavu tohohle nešťastníka. Zkusím ho zabít, protože už mám málo životu, ale vy nejde, to nevíš, co se dá dělat, bohužel. Tento týpek proskočil. To není dobré tady zůstávat, protože já mám hodně málo životu, takže já se proběhnu. Zkusím tady trošku zničit poštovní schránku, abych získal... Tak, pojďte ke mně, já střelím do toho, to boukne. Dostal jsem asi nějaký bod za to, že jsem dal kill. Ne, nedal, škoda. A toto bude pravděpodobně výhra kola. Musím říct, že se moc ještě neorientuju, přijde mi to tak trošku nepřehledné, ale to je u většiny her, protože... Když začínáte zrou, tak vám všechno přijde naprosto nepřehledné. Takže zkusíme si dát ještě jedno kolo, podíváme se na jiné povolání. Tentokrát bych si vzal Firefighter, což je takové zábavné povolání, musím říct, že mě to poměrně baví. Servery se mi zdá, že nejsou oficiální, že to... Moment, hodil mě to k jinému týmu, to nevadí. Servery jsou od hráčů, takže občas se stane, že máte celkem solidní ping, ale tentokrát já mám moc pěkný ping, z čehož mám velkou radost. Jsem to zařekl, nezařekl, dobrý. Už jsem zase u červených, oni si ze mě dělají srandu, oni si mě hážou jako horký brambor. A tady ten týpek píše, nerozumím, tyto hře je na mě moc rychlá. Dobře, ty, jsi šikulka. Gratuluju, takže kdybychom nastartovali tu hru, tak já bych se vůbec nezlobil, prosím. Napíšeme tady Readi. Teda, tady krásné jméno. Takže, kdyby se už dali ještě tenhle týpek, doufám, že ho nekiknou. Tak.
tlustej ohni bojíči, no právě se nám odpojil, což je poměrně smutné, bude muset čekat na další, nechce se mi to video stříhat, aby to bylo takové neucelené. A můžeme vidět, že se nám připojili další dva lidi, už chybí jenom jeden a bude to 4 versus 4, aktuálně to je 3 nahoře se mnou, co jsou 4 proti 3, což není nějak extra fajn, co je tohle, nevím, to znamená, co to znamená. Takže se to přehodilo výborně, budeme čekat na start hry pravděpodobně ještě dlouho. Jinak ve hře máte levely, které jsem zatím moc nezjistil, k čemu jsou, ale určitě k něčemu dobrému jsou. Aktuálně jsem level 3 se 45,8% levelu, což je fajn. Jinak máte ve hře jakési rockokeny, které ještě nevím, na co jsou, pravděpodobně budou sloužit jakožto levnější cena pro koupy jakýchkoliv věcí. A potom jsou tady Buster Pointy, který mám 12 000, můžete si za ně kupovat vzhled, jakožto klovouky, jakožto oblečení, zbraně. Není to udělané jako v Team Fortress, že ty věci jsou specificky jenom proto, aby udělali z vás odlišnějšího, což znamená, že vám prakticky třeba klobouk nepřidá žádnou novou funkci. Tady je to udělané tak, že pokud si koupíte novou vestu, tak vám přidá armor, dostáváte menší damage a pokud si koupíte zbraň, tak dává větší damage. Což se mi zase tak moc nelíbí, protože v Team Fortress je to udělané tak. Budeš střílet rychleji, ale máš jenom dva náboje. Chceš střílet pomalej, dobře, ale tvoje první rána bude dávat ránu jako zděla. Tam je to takové vyvážené, když tak. A tady je to prostě dostaneš 10% damage, takže se mi zdá, že se za peníze může koupit síla v této hře, což je poměrně škoda, hra vypadá poměrně zábavně. Už jsem ji hrál, kde už tady byly určitě někde statistiky, myslím, že tak hodinu a půl minimálně, což je celkem rekord. Načítání je dost rychle, musím říct. No a vidíme, že čekáme nějakého TH Holy Devil, Bůh ví, co to je, ten pravděpodobně jede na... Ten jeho počítač má pravděpodobně procesor, který jede na páru, nebo já fakt nevím, jinak se to nevím vysvětlit. Tak, výborně. Už to načtené. Jinak ve hře je spousta takových komp, který když mačknete shift a potom kliknete levým, tak provedete protiútok, když mačknete levé a potom pravé, tak Bůh ví, co se stane. Že toto je, jak se mu říká, hasič. Levým tlačítkem používám svoji vodní pistoli, která prakticky nedává zase tak velký damage, ale hlavně dává pushback, což znamená, že odhozuje moje nepřátelé. Pravé tlačítko hází jakousi, těžko to nazvat, granátem, jakýsi něco, což opět není příjemné pro mé protihráče. Takže já tady se pokusím zabít tohohle, když se mi úspěšně daří. Tak, protiútok, nepovedl se, takhle se provádí protiútok, ano. Já se pokusím... Nepodařilo se. Když podržím oba dvě tlačítka, tak vytvořím jakousi zeď, která se dělí na dvě zóny. Když jste z jedné strany, tak je tam bezpečná zóna, když jste z druhé strany, je tam nebezpečná zóna. Když jste v nebezpečné zóně, tak zeď za chvíli vybouchne, což pro vás není moc příjemné. A vzhledem k tomu, že mi tady ten týpek drtí úplně solidním způsobem a já vůbec nevím, co mám dělat, tak se stáhnu. Jinde nic nemůže pokazit. Ve hře je třeba tahle budka, která vás teleportuje. Bůh ví kam, na začátek zase mapy, což je fajn, tak já si teďka trošku nabiju moje věci, já bych chtěl nějakou věc. Dostal jsem poison, což znamená, že když se přiblížím někomu a použiju to, tak ho to otráví a bude mu to dávat jakousi dotku. Jak můžete vidět, zase mám poměrně velký ping. Řekl bych, že to hratelné, ale na ukázku videa to myslím stačí. Nečekám, že budu zase první. To by bylo poměrně zajímavé, kdybych byl. Tohle je ten baseballista, co jsem já byl v minulém kole. Poison se mi nepodařilo aplikovat, což je poměrně škoda. Lítám tady jako papírek. Dobře, nabiju si rychle další věc. Prosím, rychle, mezi tím si tady postavím zeď, ať jsem trošku chráněný. Tak, prosím, Kameleon je fajná Evidentně jsme vyhráli, dostali jsme 43 bodů dříve než protější tým dostal 3 body, zatímco mi 45. Krása. Potom jsou tady ještě další mody, jakožto deathmatch a jakožto jakýsi zombie PvP, PvE spíš bych řekl. Ale bohužel na to nemáme už, tady máme další místnost a čekat na další mapu, na další místnost by bylo poměrně zbytečné. Že já myslím, že jsme přinesli celkem ucelený pohled na tuto hru. Dámy a pánové, pokud se vám toto video plné hasičů a baseballistů líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo si aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.